Ahoj, zdraví vás guru z Venture Brothers, našuji u FIFA 15 Ultimate Team a tentokrát je to opět turnaj, který máme rozehraný z minula. Jak vidíte, do našeho týmu přibyla ultra OP posila a to je Eden Hazard. 6 zápasů, 5 gólů, 3 asistence, sice staty nejsou nějak úchvativé na to, že stojí 620 tisíc, ale je to prostě Hazard a hraje se s ním úplně výborně, tudíž kombinace s Agüerem a Sanchezem na útočném triu. Vidíte, Agüero 36 a posune se 4 gólů, ze Sanchezem už je to takové horší, tam se ještě podíváme. 24 zápasů, 3 góly, 7 asistencí, ale toto útočné trio musí už prostě zabíjet nepřátelský tým, tudíž rovnou jdem na to, nebude hrát další zápas v turnaji, jak to tady máme, online turnaj, tak jsme, bude hrát, kde ho máme, tady. Bude hrát semifinále, minulý zápas jsme vyhráli 6-3 a teď nás čeká semifinále, takže jdem rovnou na něho. Konečně tady máme soupeře, má dresy, znak Inter Milan, tak uvidíme, doufám, že budete Inter Milan tým, ať je takový jednodušší, no ale vypadá to, že ne. Emenik, Higuain, Mertens, Ledesma, nebo ne, to není Ledesma, nebo je napravo, nevím. Vlevo Gervinho, Vidal, De Rossi, Barzagli, Cáceres, Chiellini a v bránce Handanovic hraje na 3 obránce, takže on bude mít třeba na hřišti, to tak vypadá. Ale zase se na něho bude lehko útočit, takže ne, Emeniken nesmí, prosím, ať ta moje obrana brání dobře, výborně, Mangala. Mangala výborně zakročil. Ne, tady Gervinho tady na lajně, ne, nebude nahrávat. Ty vole. God, takový debilní gól si nechám dát, ale fakt to nemůže být tak volný a ještě ten útočník tam na té lajně si nemůže dělat to, co si tam dělal, tak v pohodě, v klidu si tam dojít a přihrát. Ach jo. Jak vidíte, tak máme v bráně novou posilu a Timmy Decha. Loris šel ven, protože se mi nelíbilo, jak co dělal za chyby. Už to bylo někdy fakt ukrutné a už jsem si řekl, ne, nebudu to dál trpět. No tak to jako, jak se tam může takto... Ach jo, to je druhá střela, druhý gól. Oh. Tyjo, tak toto je hodně špatné. Velmi hodně špatné. Eden Hazard břevno! Oh my god, ale to bylo stečované, to bylo, tam byla teč, tyjo. Nebyla tam teč. A proč teda kopu roh, když tam nebyla teč? Hej. To byla škoda, Eddie Hazard. Agüero! To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu, jak to mohl chytnout ten golman. On tam má Handanoviče vlastně, no a Handanovičky to je jak největší beast už od FIFA 13. Agüero, prosím dej to! Oh my god! Sanchez, to si děláš srandu, to si normálně děláš srandu, co to bylo za hlavičku? Co to bylo za hlavičku? Jako, co to je za přihrávku toto? Hej, on má třetí gol. Decha, nemůžu na něho svádět, protože to byly střely jako do ktyčím kopnuté, tak ale ani po jeden neskočil. Takže ale to byla i moje chyby, moje bránění, tak tento zápas jako tak to je. Agüero, a pojďme něco vymyslet. Agüero, a ne, prostě to tam nepadne, konečně, Alexis Sanchez, vole. Výborně, 3-1. Už ho dotahujem, jestli by se tak dalo říct, ale ten gol Handanovič chytá fakt naprosto, ale naprosto výborně. Protože vidíte, z dorážky až jsem prostě... To by Agüero normálně dal, kdyby tam byl, nevím, třeba takový Casillas, tyjo, Casillas by to nechytnul ve FIFA. Hazard! Ne! Rooney, výborně, 3-2, opis dorážky, protože nejsem schopný na poprvé toho golmana prostřelit, výborně ven Rooney, ale Hazard ještě výborně. Tady si udělal velmi výborně teď. Connection has been lost, what the fuck? Co to jako je? Teď mě to dá jako prohru, nebo co mě to dá?
Living Ultimate Team. Neříkej... Co? What the fuck? Mě to odpojilo ze serveru? Co s, jako, co to je? DNF? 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 Opravdu? To je jako fakt EA? Tady nechcu. Chcu zpět. Smlouvy mě to zežralo, dalo mě to DNF. A samozřejmě turnaj nás to kýklo. No tak tady se EA projevila ve své plné kráse, takže... já nevím, co na to říct. Jako... Interně jede, dívám se normálně, v celou dobu mě ten internet normálně jel, najednou nás to odpojí ze serveru, dá DNF a... Ne, EA, no, já... Proč to musí potkat mě zrovna, když dám gól a dotahoval jsem toho soupeře, tak... No... Tak to si dá dělat, tak aby tento díl nebyl nějak extra krátký, ochuzený, tak dáme si pak opening ještě za těch 45 tisíc, co tady mám. Třeba něco pěkného padne. Takže teď je na obrázku Team Howard. Jo, tak to mě pěkně ty naštvala jako... Pěkně mě teď jej naštvala, protože... Toto, co jako udělala... No... Mě to prostě kýkne, mě to kýkne za Ultimate Teamu ze serveru. A dá mi to DNF, no. Tak to se dá dělat, třeba se teď... What the fuck? What the fuck? Já mě to kýkne ze serveru a for fun si chci otevřít peky za 45 tisíc, ani nedoufám, že něco padne, a mě tady padne velbek. Oh my god, mě padl velbek ve formě. Mě padl velbek ve formě. Kolik stojí? 100k? 100k? Máme 100 tisíc, my jsme vydělali 100 tisíc. Tak to mě ani není to, že mě to kyklo z toho turnaje, my jsme teď viděli 100 tisíc a hodí se nám i do sestavy, kdyby jsme ho tam náhodou chtěli. Tak vy... Nádhera. Nádhera. Jsou spokojený s tímto dílem, já jsou nadmíru spokojený, toto je fantazie. Tak to jsem opravdu nečekal, tyjo. Mě to kýkne a řeknu si jenom tak prostě, udělám pak opening za 45 tisíc, aby se aspoň z tohoto dílu něco měli. A mě padne zrovna hráč ve formě, tyjo. To je... Tak 100 tisíc se není nějak extra moc, ale... Hodí se jakože, že jo? 100 tisíc, kdo vám to dá? Aspoň u mě na kompanyho, do obrany. Takže aspoň něco, tady z těchto paků už vypadá, že nic nepadne, ještě máme na dva. Tak to využijeme, otevřeme je. Na obrázku Messi, kdyby byl Oscar! A 4 tisíce coinů! Nádhera! Kolik si takový Oscar má aspoň tak 10 tisíc hodnotu? Jo, 15 tisíc se tam prodává, nádhera. Hej, to je 15 tisíc dalších na kontě. To je naprostá paráda. Děkuji, že jsi někdy klas toho. Opravdu ti moc děkuju. A tady pišček. A kolik si takový pišček? 30 tisíc stojí pišček! Tyjo, jej se na mě najednou usmála, ona mě flustla do ksichtu a teď mě dá hráče velbeka za 100, piščeka za 30 a Oscara za 15. Tyjo, já jej nepoznávám, co se s ním stalo. Takže toto jde takto, toto rank Quixel, abychom otevřeli ještě jeden pak. No, chybí nám nějakých 78 coinů, tak prodáme něco Quixelem. Co tady máme a nepotřebujeme. Co můžeme Quixelem prodat? Tady je nějaký Rafat, jo, to slyším poprvé v životě, ale má pěkné sprinty. No, to tady nevadí. Tak otevřeme ještě poslední balíček, jo, tak toto bude, to je fakt zajímavé. Toto teda EA překvapila. Tak poslední balíček, kdyby s něho padl ještě Robin ve formě, tak já bych nevěděl, ale to nepadne. Kdo to je tady, tady už nikdo nepadl, tudíž. Já i tu hru ne, jakože ten zápas tu nepovažuji za něco, co by mě extra jako nějak
rozradostnilo, ale za to tyto pak opening, tento pak opening, no za 45 000 mě to docela vynahradil. Tudíž já se s vámi loučím, mějte se u dalšího dílu, dejte like odběr, dejte taky like na našu Facebookovou stránku a pokud chcete levné coiny, běžte na stránku FIFA Coins Tank a napište VENGE pro 5% slevu při objednávce a všechno důležité najdete v popisku. Já se s vámi loučím, ahoj.